Vždy se vyžaduje instalace podkladního pásu AIKO. Pásy vyrovnají povrch a zabezpečí lepší ochranu vůči zatékání. Začínáme v úžlabí. Střešní bednění musí být rovné, dostatečně silné, suché a pevně uchyceno ke konstrukci. Doporučuje se OSB, prkna nebo podobné bednění. Nainstalujte podkladní pásy co nejrovněji, paralelně s okapy. Vertikálně i horizontálně by se měly překrývat přibližně 10 cm. A připevněny by měly být u okapové hrany tmelem AIKO Plastal Stick nebo AIKO Shingle Stick. Okapová hrana musí být ukončena oplechováním s antikorozní ochranou.